Dobrý den, tímto bych vás chtěl přivítat na dubnovém zastupitelstvu roku 2023. Pan Kutnára zastupitel se omlouvá z rodinných důvodů a nyní bych přešel teda ke zvolení ověřovatelů zápisu, kdy navrhu pana Kobra a pana Berana. Máte někdo jiný návrh? Nemáte, jak já poprosím o hlasování. Děkuji, ověřovatelé byli schváleni a nyní přejdu k programu jednání. Za prvé volba ověřovatele zápisu, za druhé projednání a schválení programu jednání, za třetí smlouva o bezúplatném převodu pozemek parcelní číslo 3555 katastrálním území Mimoň, že to je záměr prodeje pozemku parcelní číslo 373, 374, 375, 376, 377 a část 329 v katastrálním území Mimoň, lokalita Mlýnská stezka. Za páté žádost o dotaci program na podporu výstavby rodinných domů. Za šesté dodatek smlouvy té Jiskra, za sedmé aktualizace střednědobého výhledu rozpočtu, za osmé změna rozpočtu číslo Z11 odstranění havarijního stavu a rekonstrukce bytového domu na náměstí Luise Fučíka, za deváté změna rozpočtu číslo Z12 zdravotní středisko, za desáté zrušení fondu rozvoje bydlení a infrastruktury, za jedenácté vystoupení ze svazu města obcí, za dvanácté doplnění OZV o nočním klidu, pomlčka žádost, za třinácté dodatek číslo 1 ke smlouvě o souhlasu s nakládání a nakládání s odpadem na výšení ceny, za čtrnácté zápis k jednání kontrolního výboru, za patnácté zápis z jednání finančního výboru, za šestnácté diskuze. Máte někdo do programu další bod nebo něco k programu nemáte? Já mám dvě věci. První je bod 11, kdy ho navrhujeme jako rada vyřadit. Jsme se ještě dohodli, to je vystoupení ze svazu města obcí. A druhý bod je, zde se stala chyba, teda z mojí strany jsem zapomněl zařadit bod 16, to je domovní čističky v katastrálním území v Ranu v Podralském a změna rozpočtu, protože se naskytla příležitost. My máme ze zákona nad obec nad 5000, máme ze zákona odkanalizovat, jakoby máme pomoci odkanalizovat obce, kde to nelze. Vyskočilo v podstatě dotace, my jsme nevěděli, že tam můžeme žádat o tuhletu dotaci, protože to bylo do obce pro 3000 obyvatel, ale stačilo tam v podstatě dát, že ten katastrální území v Ranov je jiný. Musíme doložit, že to nelze z ekonomického hlediska udělat tam, protože se to nevyplatí, protože kanalizace by stála třeba 40 milionů, tak zde se jedná o kanalizaci, o vlastně dotační program ze životního prostředí, kdy je 80% dotace na čističku, 10% by měly zaplatit ty občani a 10% platí město Mimoň. Máme tam nějakou spolu, máme tam, že musíme 10 let to jakoby hlídat dálkově, jestli ty čističky fungují, občani si platí, když se tam poruší ty bakterie jakoby zahynou, tak to si zaplatí sami. My to máme 10 let udržitelnosti a pak by se to převedlo na ty občany. Já už jsem obeslal v Ranu Podralském asi před měsícem, jsem jim dal dotazník na to. Přihlásilo se z toho Vranova a Srního potoku, se přihlásilo asi, já myslím, že přes 30 domů, tam je možná 35. To je jakoby velká účast a ten zbytek jsou chalupy, kde to nelze udělat, ty se nepřihlásili a některý lidi, občani už tam ty čističky mají, takže v podstatě díky tomu bychom i zrušili tu kanalizaci, co teče přímo tam, co tam mají všichni napojeno, teče to tam dolů vlastně, takže by se tím jako zamezilo úniku těchto věcí dolů, protože si myslím, že se to moc nedodržuje, to vyvážení tam a následně splníme tímto příkladem, v podstatě splníme úplně na 99%, budeme mít splněno to zakanalizování, protože ta čovka se bere jako odkanalizování pro ty obce, tak bychom to měli splněno. Zde se stala chyba teda moje, že jsem to zapomněl zařadit. Peníze na to, první část těch peněz je ohledně požádání dotace, ta se musí stihnout požádat do konce června. Ta firma, která nám to nabídla, která se jediná ozvala, nabídla nám to, která to i zjišťovala, tak má dělat čističky hlavně na Moravě. Tak ta říkala, že tam je, myslím, že 6. za požádání žádosti jednou čističku, že je to nároková dotace, takže když tam ty peníze jsou, tak v podstatě tu dotaci dostaneme. Říkala, že do konce června ty peníze tam budou, pak už to nemůže zaručit.
jestli se vyjdou nebo ne, takže v podstatě by se to dělalo v nějakým zrychleným takovým řízení teďka, aby se to stihlo všechno a já nevím, co k tomu dodat. Podle mě je to jakoby přínosný pro to životní prostředí, hlavně splníme nějaký tu naši podmínku, kterou máme o odkanalizování té obce, protože opravdu odkanalizovat Vranov, tak Srní potok nejde odkanalizovat, Vranov pod Ráskem odkanalizovat, to by stálo desítky milionů, ještě bychom museli řešit cizí pozemky a takové věci a jediný, co nejsou odkanalizovaný, bude část obce Mimoň na Slovanech a ještě někde, ale tam máme dotační titul, my zase pro ty čističky, že si můžou požádat u nás, ale ty nemůžou spadnout do téhle dotace, protože to je v jiném katastrálním území. Tak já nejdřív o tom vyřazení, jestli zastupitelé schválíme to vyřadit ten bod číslo 11, vystoupení ze svazu města obcí. Prosím o hlasování. Tak děkuju, bod byl vyřazen. Teď prosím o hlasování o bodu 16, zařadit ty domovní čističky. Děkuju, bod byl zařazen. A nyní poprosím o hlasování o celém programu. Program byl schválen. Přišel první bod. Bod číslo 3. Smlouva o bezúplatném převodu pozemek parcelní číslo 3555 v katastrálním území Mimoň. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje smlouvu o bezúplatném převodu vlastnického práva k nemovité věci číslo UCL/1523/17/BUP/791/UE/23/KR s Českou republikou. Úřad pro zastupování státu věcek majetkových IČO 69/79/71/11 předloženém znění, na základě které město Mimoň nabíde pozemek parcelní číslo 3555 v katastrálním území Mimoň a ukládá starostovi města smlouvu, které přijalo tohoto usnesení podepsat. Zde se jedná o pozemek směrem k silu, tam je taková ocelná plocha a pozemkový fundament pod ten pozemkový Česká republika, to bude pro zastupování státu nebylo zadarmo. Hodí se tam k té silnici, co je směrem k silu. Zastupitelé si mají nějaký dotaz této věci? Nemají občané? Nemají, tak já poprosím. Co za finanční výbor? Jo, a za finanční výbor? Finanční výbor k tomuto bodu nemá žádné připomínky a souhlasí s navrhovaným usnesením. Děkuju. Nyní takže zastupitelé, jediní občané, tak já poprosím hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 4. Záměr prodeje pozemku parcelní číslo 373, 374, 375, 376, 377 a část 329 katastrální území okolo Kamenická stezka. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje do důvodové zprávy záměr prodat pozemky parcelní číslo 373 o výměře 20 m čtverečních, zahrada parcelní číslo 374 o výměře 20 m čtverečních, zahrada parcelní číslo 375 o výměře 20 m čtverečních ostatní plocha, parcelní číslo 376 o výměře 20 m čtverečních ostatní plocha, parcelní číslo 377 o výměře 20 m čtverečních ostatní plocha, část pozemku parcelní číslo 426 zastavěná plocha a nádvoří o výměře cca 13 m čtverečních, v závorce celý pozemek má výměru 1438 m čtverečních, konec závorky, a část pozemku parcelní číslo 329 ostatní plocha o výměře cca 385 m čtverečních, v závorce celý pozemek má výměru 5518 m čtverečních, konec závorky. Vše v katastrálním území Mimoň z důvodu nesouladu s územním plánem a vedením veřejné kanalizace. Jeden pán tady požádal o prodej tohoto pozemku. My se vnímáme jako rada, jsme ho nedoporučili, nebo takhle doporučili jsme usnesení, že neschvaluje prodej tohoto pozemku, protože se tam nachází naše sítě, je to tady vedle řeky, je to hned vedle komunikace a je tam i teplovod všechno, takže si nemyslíme, že je hodný tento pozemek prodat. Pánu má nyní v pronájmu ho necháme, takže si myslíme, že to je pro město lepší. Zastupitelé si mají nějaký dotaz této věci? Za finanční výbor ještě paní Kotová? Finanční výbor schvaluje a doporučuje usnesení, které navrhla rada, ale já bych se ještě chtěla zeptat paní Fialové, jestli tady je.
Jak vlastně se ten pozemek vyřeší z hlediska černých staveb a toho dalšího pronájmu? No, to je možné samozřejmě mu poměřit minimálně 3 roky nazpátek ten pronájem a rozšířit tu nájemní smlouvu. A druhá možnost je vypovědět. A jak se to teda bude řešit? My to zatím neřešíme, ty řešíme tenhle ten tu žádost a následně budeme řešit na radě tyhle ty věci, až nám to předloží úřednici. Takže pak dostaneme až nějakou potom, informaci. Až potom si požádá to finanční výbor paní Fialová něco navrhne, podle mě někdy v květnu, a podle toho uvidíme, jakoby, jak se to řeší dále. Dobře, děkuju. A jenom ještě, jestli můžu k těm ostatním bodům, všechny body, které finanční výbor projednával, tak doporučuje navrhovaná usnesení radou ke schválení. Děkuju. Já chci omluvit, že to nefunguje, ruší nám to tamhle televize, tak jistu neproč. Pod 5, žádost o dotaci. Nechceš vidět. Program na pod... Jo, hlasování ještě. Poprosím ještě hlasování k tomuto bodu. Děkuju, usnesení bylo schváleno, bod 5. Žádost o dotaci programu podporu výstavby rodinného domu. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje přidělení programové dotace z rozpočtu města Mimoň do výši 90 000 Kč. 480.24 Mimoň na podporu výstavby rodinného domu ve správním území města Mimoň. Schvaluje uzavření veřejnoprávní smlouvy a ukládá starostovi města smlouvu podepsat. Zde se jedná o standardní dotační titul, který zde už je několik let. Zastupitelé, jestli má nějaký dotaz této věci? Nemají občané? Nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 6, dodatek smlouvy té Jiskra. Zastupitelstvo města Mimoň schválilo uzavření dodatku smlouvy číslo 1 veřejnoprávní smlouvě bod 2, že 1 od 2023 o poskytnutí dotace z programu města Mimoň spolku tělovýchovná jednota Jiskra Mimoň z letná 284 471 Mimoň i 467 50 657 ukládá starostovi města dodatek smlouvy podepsat. Zde se jedná o nějakou změnu ve smlouvě. Zastupitelé si mají nějaký dotaz této věci? Mají občané? Nemají, tak já poprosím hlasování. Jejich usnesení bylo schváleno. Bod 7. Aktualizace střednědobého výhledu rozpočtu. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje aktualizovaný střednědobý výhled rozpočtu města Mimoň na rok 2024 až 2029 dle přílohy důvodové zprávy. Zastupitelé si má nějaký dotaz k této věci? Nemají občané? Nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuju, usnesení bylo schváleno, bod 8. Změna rozpočtu číslo Z1, odstranění havarijního stavu a rekonstrukce bytového domu na náměstí ulice Fučíka. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje změnu rozpočtu číslo Z1, snížení kapitálových výdajů o 6 milionů Kč, navýšení financování o 3,8 milionů Kč a navýšení kapitálových výdajů o 9,8 milionů Kč na akci odstranění havarijního stavu a rekonstrukce bytového domu na náměstí Juliuse Fučíka 155 důvodové zprávy a přílohy číslo 1. Tak, k tomuto bodu, to je ten dům, co vyhořel v podstatě v ulici Hvězdovská, kde následně jsme chtěli začít provádět rekonstrukci těch dvou bytů, které vyhořely. Při odkrytí sádro kartonových podledů, které tam někdo nainstaloval asi tak před 15 a 16 lety, se zjistilo, že se tam nedala nějaká folie, takové věci, trámy schnily doslovně, hrozilo, že spadnou, následně se teda zjistilo, že tyto trámy jsou v podstatě vedou až do druhého domu, do druhé části domu, kde jsme měli nájemníky, takže nájemníky jsme museli okamžitě vystěhovat, protože hrozilo, že se to zřítí i s nima a na ně, následně se odkryly i stropy na druhé straně, tak ještě jsme to udělali, protože ty trámy byly úplně skvělé, máme tam i fotky, jsme vám dali, jak vypadaly ty trámy a všechno, ten dům v podstatě z toho domu nic nezůstalo, muselo se to zajistit, aby se nepropadl sám do sebe. Jako ten dům jako 1840 si do něj nikdo nikdy nešáhl, všechno se tam jenom přistavilo a podobné věci. My jsme to soutěžili, nikdo se nepřihlásil do soutěže, na takhle, je to docela složitá stavba, to je
ty peníze použijeme, my jsme ušetřili peníze z té půjčky na ty zateplování domů, takže rozpočtu se to nedotkne a ty peníze budou použitý z toho, z té půjčky, v podstatě všechny myslím, a následně se to bude splácet. Opravíme to, vzniknou tam teda zase 4 byty, plus ještě bude připravený za ty peníze, bude připravený to podkroví nahoře a opraví se celá střecha celého domu. Kůry se museli zbořit na zahradě, protože se zjistilo, že jsou na postavený na kolejnicích a na župě, takže jsme museli je zbořit. Ten dům byl takový jako perlička. My jsme se tady z tohohle poučili trochu, následně tam máme ty tři domy ve Vězovské ulici, ta 140, 142, ještě jedna. Nyní tam proběhly konzultace s dotačníma titulama ohledně bytů na rekonstrukci a na zateplení domů, kdy se tam dají udělat byty jakoby sociální, ale nejsou to jakoby pro exsociály, takový ty, co nikdo nechce ve městě. Je to pro normální lidi, v podstatě pro důchodce a podobně, z toho jsou třetina, musí být sociální a zbytek je normální. Je to ten systém, co byl tady v ulici Mírová, v ulici Malá, co se udělali ty dva domy. Nyní se tam bude zpracovávat, budou se tam zpracovávat projekty na tyto tři domy a do února musíme, do srpna se musí stihnout požádat o vyprojektování, požádání o dotaci se stavním povolením, aby jsme to všechno stihli. Je tam dotace, myslím, na metr čtvereční 60 tisíc korun, si nejsem jistý přesně. Protože ten jeden dům, co tam bydlel, takový ten pán, co nám tady uklízí, tam spadl taky strop, tam jsme vystěhovali taky nájemníky, takže ten dům je ještě horší než toho Fučíka, jsme zjistili. A ty dva domy, ta 140 a ten druhý dům už je taky prázdný, protože tam teče střechou všude, je tam plíseň, takže ty domy by se v podstatě upravily z této dotace. Následně ještě tady bude rozpočtová změna příští měsíc na projektové dokumentace z těchto věcí. A to se použijou peníze, co jsme našli v rozpočtu, protože nepoužíváme rezervu, nechci, aby se využívala zbytečně rezerva, tak jsou tam věci, co jsme ušetřili peníze za elektriku, to bude jeden dům, to bude nádražní. Pak jsou tam peníze, co ušetřili na kultuře, tam byl přebytek peněz, takže něco stáhneme, nějaké věci se neudělají, protože by byly potřeba, jsou to většinou ohledně těch konzultačních a takových věcí. Takže to ještě tady budete mít na rozpočtovou změnu. A následně chceme požádat ty tři domy, protože aby se opravili, aby tam nebyly pro bezdomovce, v podstatě teďka jenom i vydáme tam naproti panu Kajzerovi, tam se museli dát teďka radši řetěz, protože to tam vypadalo divně. Další dům tamhle zapálili bezdomovci v nábřežní ulici, když si tam ohřívali, ten dům je neobydlený, tam hořelo třikrát, takže chceme prostě ty domy zajistit a opravit, aby jsme mohli dát nájemníkům ty domy. Takže tady ten dům v podstatě nás vyučil, protože jsme nevěděli, že všechny trámy jsou tam. Prostě to byla dřevomorka, tam všechno chce. Tak, to jsem na tom řekl. Zastupitel, jestli tu mi nějaký dotaz. Kajzer? Já si chci zeptat, teďka máme, který to je číslo, ten první barák, ten na začátku, ty Vězdovský, tam se přece zpracovala už projektová dokumentace, i na střed, prakticky tam bylo půdní byty a všechno. Ano, zpracovávalo se, ale tyhle ty domy, oni ty byty potřebují co jiného, takže se nedělá jako úplně nová projektová dokumentace, protože je to na tři domy hotový a ona se jenom předělává, ale musí se předělat. K novým vyhláškám, v podstatě ke všemu změny musí proběhnout pěkně celý a ty domy, některé ty byty musí mít jiný rozměry, kvůli tomu aby splňovaly ty žádost o tu dotaci. Další dotaz. Občané nemají, tak prosím hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno, bod 9, změna rozpočtu ze 12 zdravotní středisko. Zastupitelstvo města mohlo schválit změnu na výšení číslo 2, ze 12 na výšení běžných výdajů na služby budova zdravotního střediska, na výšení příjmu za služby nebytových prostorů 450 tisíc Kč, dle důvodové zprávy a předmět číslo 1. Zde se jedná o to, že v rozpočtu jsme nepočítali se službami, protože jsme ještě nevěděli přesně, kolik tam se co platí. Je to v podstatě 450 vydáme, 450 dostaneme, takže to je taková ta změna rozpočtu, jenom aby jsme splnili rozpočtovou kázi nějakou. Zastupitelé si to mi nějaký dotaz? Nemají občané? Nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 10. Zrušení fondu rozvoje bydlení a infrastruktury. Zastupitelstvo města Mimoň schváluje za zrušení fondu rozvoje bydlení a infrastruktury, za B zrušení bankovního účtu
ČRBI, vedeného u Monety Bank AS a převedení finančních prostředků tohoto účtu na běžný účet města Mimoň. Zde už bylo všechno doplaceno od lidí, co si půjčili. Ten fond už podle nás nemá teďka význam, že jsme museli dávat úroky podle zákona. My jsme to museli ani, nevím, jestli to mohli dotovat. Takže se ho rušíme, protože všichni všechno zaplatili a ten fond už nemá asi využít teďka v těch částkách. Zastupitelé si mají nějaký dotaz této věci? Nemají občané? Nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 11. Doplnění OZV o ročním klidu žádost. Zastupitelstvo města mimo neschvaluje doplnění článku 3 obecně závazné vyhlášení města 4. 2020 o ročním klidu o akci Lenfest. Rada v tomhle nepřijala usnesení. Je to v podstatě na zastupitelích tohleto, ať si rozhodnou, jestli souhlasí s tím nebo nesouhlasí. Úředníci tam napsali nějaký důvody. Já bych tady nejdřív dal asi lidem, přišli jenom testovi, když se o tom budou bojit zastupitelé, asi bych žádal. Tak nevím, tam je pan Plíva, nebo pan Plíva. Já jsem podal tu žádost, dobrý den. Já bych sem chtěl akorát mít takovou připomínku k tomu, my jsme tu žádost, nebo respektive roční klid na tom jelen postu, který máme asi takovou pátý nebo čtvrtý roční. Pátý, máme pátý roční, už projednáváme několik let s Petrem. Myslím si, že i Petr mi dá za pravdu, že vždycky jsme se domluvili na nějakém čase, tak jsme ten čas, kdy ten Jelen Fest skončil, dodrželi. Samozřejmě ta muzika se ne každému musí líbit, to je jasný. Ale chtěl bych jenom říct, že my jsme vlastně žádali o prodloužení času po domluvě tamhle s Matyášem, tak jak je to vlastně na všech ostatních věcech, ať je to Den města, Čarodějnice, Silvestr, Sedmi boj, tak jsme požádali o posunutí nočního klidu na tu jednu hodinu. Možná právě proto se to ani té radě nemuselo líbit. My samozřejmě nechceme tu jednu hodinu, udělali jsme to jednodušejc, ale samozřejmě za poslední měsíc jsme si všímali věcí i na jiných městech, kde se vlastně v tomto období přijímá tato vyhláška, aby se napravil ten čas nočního klidu na ty akce, které ty města pořádají a zjistili jsme vlastně, že nemusí být jednotný systém, jako byl tady Mimoni od 1 do 6 našich akcí, ale že je možný ten čas i měnit podle různých akcí. Proto bych sem dovolil a chtěl bych požádat některého z vašich zastupitelů, aby navrhnul další usnesení, kromě toho, co navrhovala rada, a to je to, jestli byste nám nepovolili ten noční klid do 11 hodin, protože my už jsme i předtím o tom mluvili, že by nám ta 11. hodina stačila, že chceme aspoň tu jednu hodinu, aby jsme měli nějakou tu rezervu, stalo se nám už několikrát, protože samozřejmě při přestavbě aparatu se nedodržel časový limit a pak vlastně ty nejlepší kapely, které jsou na konci, tak museli v polovině skončit, protože jsem teď vyslíbil, že končíme v 10 a vlastně v 10 jsme končili. Že? Takže byl bych rád, jestli byste někdo nemohl navrhnout takové usnesení a schválit nám tu 11. hodinu. Myslíme si, když jsme se o tom tady s klukama bavili, když jsme viděli program na mimoňské slavnosti, kde vlastně v 11 večer začne vystupovat skupina Alkohola a bude vystupovat do půl jední, že by bylo takový spravedlivější i kdybyste dovolili nám do těch 11 hodin mít posunutý ten noční klid. To je zatím tak všechno, kdybyste pak měli nějaké dotazy, rádi vám je zodpovíme. Jenom ještě můžu jenom ty věci. V té žádosti jsme teďka zjistili, že není den, datum. Ne, my jsme to nazvali Jelenfest, protože třeba takový sedmiboj, který tamhle pořádá městská knopiska, nemá přesně stanovený datum a ani my nejsme schopni mít přesně stanovený datum, my to máme vždycky v květnu, ale někdy ty kapely, které chceme my pozvat, hrajou jakoby týden předem, takže samozřejmě jedná se jenom o ten Jelenfest, z největší pravděpodobností to bude vždy v květnu. No, dobrý. Zastupitelé, tak já to můžu navrhnout, nebo jen se to chce navrhnout. Tak já jsem pochopil, že se to tady může konstatovat a jestli se teda shodneme, že navrženo bude prodloužit do té 23. Takže bude tam změna. Jedna je, neschvalujete první hlasování, druhý, že schvaluje s tím, že to bude v té vyhlášce dáno jenom do 11. hodiny večerní. Ano, takhle by nám to vyhodnout, jestli to je možné. A teď jenom nechápu, jako jestli to v té vyhlášce bude jako natrvalo, no, nebo se... Natrvalo. By se musel měnit pak vyhlášku. Tam jediný problém může nastat v tom, že nám ministerstvo vnitra tu vyhlášku posvětí s tím časem, protože my v té vyhlášce máme vymezenou, když se zkracuje noční doba, tak máme vymezenou od té 1 do 6, že je zkrácená noční doba, když je ta akce. To znamená, že to je asi na předělání komplet celé vyhlášky, což si nejsem jistý, že se do Jelen Festu stihne. De facto by se tam akorát doplnil ten bod, tak jak je tam přesně stanovený ten bod. No, ale de facto by se přečít jiný body, protože my tam máme v té vyhlášce, že pokud se zkracuje doba nočního klidu, tak se zkracuje vždycky od 1 do 6. Takže to by nešlo jenom o Jelen Fest, ale změnit ještě to ustanovení.
kdybychom to schválili do jedné hodiny, tak by nebyl žádný problém. A druhá věc, kterou jsem chtěl upozornit, ministerstvo to neporučuje ty časy měnit, nebo spíš by nám to ani neposvětili z toho důvodu, že oni to nazývají jako, že to může být diskriminační vyhláška. To znamená, že vy někoho omezíte do 11, ale někoho ne. A v tu chvilku to ministerstvo s tím má problém a z důvodu diskriminace nám tu vyhlášku neposvětí. Spoustu město ale takhle má, že... No, ale ty vyhlášky jim to právě vrací, proto ta vyhláška má číslo 2020, protože jsme tam měli tyhle ty věci podobně a ministerstvo právě nám ty vyhlášky nutilo předělávat. Takže si myslím, že teď kodoxy je předělávají každý rok. Je to jenom o tom, že pokud se tohleto ustanoví, je možný, že ministerstvo nám ji zamítne z důvodu diskriminace. Jestli byla potom opravdu ta možnost to navrhovat, tamhle paní Grouzová, nechte tam tu jednu hodinu, která bude v souladu s celým tím, s tou vyhláškou, ale my opravdu nepřekročíme tu 11. hodinu. Petr vám opravdu může potvrdit, že každý ten rok, na čem jsme se domluvili, jsme dodrželi. Petr, jestli to nedodržíte, tak budu vyhlášovat vyhlášku. A kdyby nám budou půl hodiny přetáhne, to ani neříkejte. Takhle, já se zdržím, protože budu odpovídat na dotazy všech lidí zase už od, jak to začne v 10, tak to bude volat, jako nejde v 10. Medie, tak od týho by už se nedostali. Ještě čárku. Moje rovce nevědí, já budu hrát o 3, že? To nefunguje stejně. No, už to zkusit, ale. Funguje. No, jsme nimi tomu. Já jsem sice s panem Plívou nemluvila, nicméně, když jsem si ten materiál pročítala, tak já bych určitě podpořila, aby to prodloužení bylo. To, že tady teď padla 11. nebo 1 hodina, tak pro tu 1 hodinu jsem jenom z těch technických důvodů, aby nebyl prostě problém s tou vyhláškou. Myslím si, že u takových akcí se stává, že se třeba něco přetáhne, protáhne o půl hodiny. Myslím si, že to je docela jako relevantní, nevidím v tom žádný problém a z mého pohledu se to ani neodehrává v nějaké opravdu jako hustě zabydlené oblasti, kdyby to bylo uprostřed sídliště, na Letné nebo na Ralsku, tak asi bych jako s tím měla třeba trošku problém, nebo bych byla pro, aby ten čas byl kratší, ale myslím si, že tady v té oblasti by to někomu nějaké zvlášť velké problémy dělat nemělo, takže já to určitě podpořím a pan starosta určitě vysvětlí našim spoluobčanům, pokud mu budou volat, že jednou do roka na takové akci, jakože, že je to dobře, že tady taková akce je. Já jenom bych to chtěl podpořit, protože zrovna s chodou okolností mám tam přes potok babičku, ptal jsem se, jak hodně to ruší a říkala v podstatě, že ty dva dny se to dá nějakým způsobem zvládnout. Jeden den. Jenom jeden den, jo. Ty říkala, že soboty na neděli nějak. Ne, jenom pátek si staví stát. A být si ještě zvládnout. Takže asi s tím nemám problém, a vzhledem k tomu, bychom předešli nějaké diskriminační části, tak to schválme teda do té jedné, s tím, že se teda domluvíme, že do těch 11 a věřím tomu, že nebude problém, že to bude dodrženo. Takže já se teda přimlouvám, že bychom to mohli takhle schválit. Takže v podstatě, Máme protinávrh, jo? Máte protinávrh, ne. Tady nejde, mám vysvětlo, že nejde být protinávrh. Ne, hlasujeme to první a pak to druhý. My musíme dát druhý, jakože schvaluje, takže nejdřív dáme jako neschvaluje a pak. Takže druhý návrh je schvaluje. Zastupitelé mají ještě něco k této věci? Ne. Občan ještě jednou? Ne. Tak já poprosím hlasování. V první bodě schvaluje. Pokud hlasovat tam pro, tak tady bude tím. Děkuji, usnesení nebylo schváleno a nyní teda bod 2. Schvaluje. Změna. Prosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Tak, bod 12. Dodatek číslo 1 ke smlouvě o svozu a nakládání s odpadem na výšení ceny. Zastupitelstvo města Mimoňské dodatek číslo 1 ke smlouvě o svozu a nakládání s odpadem uzavřené dne 9.11.2021 se společností Compact CZ SRO se sídlem Luka 95 471 24 Mimoň IČO 62 24 16 30 s účinností od 1.3.2023 v předloženém znění a ukládá starostovi města dodatek, který přijal tohoto usnesení podepsat. Zde se jedná o to, co jsem dostal za úkol zastupitelstva, projednat
v podstatě, jak doporučil i finanční výbor, navýšení o tu inflaci jenom v těch věcech, co je ten SVOS a tohleto, což jsme se dohodli s Kompagem, nenavyšuje se to přesně podle toho, jak řekl finanční výbor. A ještě jednu věc jsem jim tam, která už tam nedal, a to bylo to vracení zvehnutí nebezpečných odpadů, co navrhoval finanční výbor, takže se povedlo, že nebezpečné odpady zůstaly a stejné výši by se taky nezvedaly. Takže to je v tomhle tom všechno, ta otázka je. Pan Kajzer? Já se jenom zeptám, slyšíme poslední dobou, jak rozdělal si prostředky let od vlády, že se situace konsoliduje, to znamená, že energie jdou dolů, že nafta jde dolů a všechno tyhle věci jdou dolů, jestli vůbec zapotřebí teda jim tu smlouvu nějakým způsobem navyšovat. Jako, protože si myslím, že ta prognóza, aspoň ta, co všichni v úlovkách říkají, že by to ke konci, na podzim už by to mělo být v pořádku, tak proč to navyšovat? Takhle, nafta v té době, kdy oni to firmu soutěžili, tak ta nafta byla, myslím, za 28 korun. Který jsem jistý, to bylo v té době, kdy soutěžili firmu, a teď je myslím 36, 35. Takže, no ale to zase půjde nahoru, takže tam jako inflace na té naftě byla. Zároveň oni museli zvedat platy svým zaměstnancům, aby jim v podstatě tam někdo dělal, to museli zvedat o tu inflaci. Náhradní díly by taky neklesly, železo taky nekleslo. Ono v podstatě, oni to všichni zvedli kvůli komoditám, ale už to nikdo neklesl dolů. A zůstane to všude stejný, nic s tím neuděláme. Tady tohle to je podle mě jakoby solidní dohoda, nějak to nedělá tolik peněz, jakoby to navýšení extrémní, protože jsme zůstali u těch odpadů na těch tunách. A já si myslím, že oni by nám to mohli vypovědět, nebo my jsme jim to mohli vypovědět, ale já si myslím, že když budeme soutěžit, tak budeme soutěžit za víc. Oni i asfalty, když vemu, tak zůstali na stejných cenách pro pašle dolů. Asfalty zůstaly stejný, přitom se tam potřebuje plyn a deriváty té ropy a všechno zůstává stejný, nikdo nic neklesá, protože zvedali svým zaměstnancům platy a oni hlavně si dělali asi velký zisk. Ale tentokrát si myslím, že tady se to jako povedlo a já si myslím, že to je jako rád. Nějaký tyhle ty vyplační vložky. Jinak zde taky myslím, že to mají už jenom na 2 roky, už nepřijdu žádným zvednutím, to se jim sdělo, že už ani nechodějí se zvednutím, že už nebude akceptováno a až budeme soutěžit příště odpady, taky budeme soutěžit jenom na 2 roky, protože v tu chvíli nemusíme řešit žádný zvedání vyplační vložek a podobné věci a byly tyhle ty smlouvy na ty 4 roky nám dělají tyhle ty problémy právě v té inflaci. V té době prostě 10 let byla inflace se držela někde a teď poslední to vylezlo nahoru, takže já si myslím, že my jsme pak měli soutěžit prostě po 2 letech tyhle ty věci a ne po 4. Zastupitele, jestli mají nějaký dotaz ještě? Nikdo už? Paní Krouzová? Když jsme projednávali tady ten bod na finančním výboru, tak jenom nám tam chybělo vyjádření organizace ISES, které bylo avizováno, že by mělo být součástí té důvodové zprávy. Tak jenom jestli se to nějak jako doplnilo, nebo jak to... Takhle, vyjádření firmy ISES už bylo ještě předtím jednání, to už jsme nedostali teda, to bylo už předtím, my jsme žádali vyjádření k tomu, oni řekli, že to je akceptovatelné, tady to navýšení u těch ostatních komodit v podstatě drželi tu, co jste říkali vy na finančním, ale oni byli ještě před vaším finančním výborem, už dávali vyjádření o paní Vítkový. Takže oni říkali v podstatě to, co jsme říkali všichni tady, že tyhle ty navýšení za ten SOS, jo, ale za ty tuny jakoby doporučovali, že to je na nás, ale že by to nedoporučovali taky. A ještě si myslím, že by tady mělo zaznět hlavně pro občany, jak to bude s placením odpadů pro letošní rok. Takhle, pro letošní rok to zůstává stejné, poněvadž nedokážeme změnit jakoby vyhlášku. Změna vyhlášky se bude řešit v září, kdy se to budete moct vyjádřit zastupitelé ohledně navýšení nebo nenavýšení. My teďka řešíme na ministerstvu motivační příplatek, motivaci, jakoby, jestli lze dát motivaci do té vyhlášky na třídění odpadů. Protože když lidi budou třídit, tak nebudeme platit nic za odpady a v podstatě tady budou platit taky nic za odpady, protože si můžou dát menší popelnici, tak uvidíme, jak teďka přijde nějaký návrh té vyhlášky, co tam je daný a to se pak budou vyjadřovat zastupitelé. Je to už nyní daný na ministerstvu vnitra, aby se tomu vyjádřilo nějak této vyhlášce, tomu návrhu a oni nám řeknou. Město tam navrhuje zvýšení o 10 halířů ze 60
halířů na 70 halířů, s tím, že by tam bylo těm lidem, co se nezapojí do tříděného systému města, tak by tam byla prostě koruna a těch, kdyby se zapojili, se zapojí do tříděného systému, tak prostě budou mít těch 70 halířů. A ministerstvo se teďka vyjadřuje, jestli ta vyhláška lze takhle udělat nebo ne. Ono totiž, když budou třídit, tak odváží mít peněz a město platí mín, nebo takhle ty lidi platí mín, ale ty, co třídit nebudou, budou mít a třídit, tak ať si zaplatí popelnice celou, protože netřídějí, ale město jim to umožnilo třídit. Jinak pro občany tam ještě dalších 550 popelnic vlastně, až se to bude soutěžit, tak tam bude bioodpad. Zadarmo odvážení, je tam asi 550 popelnic, tam se bude vozit zadarmo, protože je to v té dotaci na ty popelnice a jediné, co ještě řešíme, četnost vývozu odpadu na plast a na papír, protože co máme informace, tak od 1. ledna 2024 mají být před platné láhve ty petky, se mají vracet. Takže v podstatě se může stát, že toho plastu zase nebude tolik, protože ty petky se mají vracet, tak aby výkupní cena za ten klave. Ale nevíme, jako dál nikdo nic neposlal, to se dozvídáme o té firmě, co jsme se dozvěděli a zatím čekáme, jaký bude oficiální vyjádření státu k těmto věcem, protože stát jako na moc nekomunikuje s obcema, my jsme se říkali. Takže my nevíme, až to se dozvídáme v podstatě z bočních nějakých zdrojů. Zastupitelé si mají nějaký dozvěc v této věci. Nemají občané, nemají taková prosím hlasování. Děkuju, usnesení bylo schváleno. Bod 13. Zápis jednání kontrolního výboru. Zastupitelstvo města mimo bere na vědomí zápis jednání kontrolního výboru ze dne 17.4.2023, který je přílohou. Zastupitelé si mají dotaz této věci, nemají občané, nemají taková prosím hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 14. Zápis jednání finančního výboru. Zastupitelstvo města mělo bere na vědomí zápis jednání finančního výboru ze dne 17.4.2023, který je přílohou důvodové zprávy. Zastupitelé si mají nějaký dotaz této věci. Nemají občané, nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 15. Domovní ČOV, katastrální území v Hranu pod Ralskem a změna rozpočtu číslo 13. Zastupitelstvo města mimo schválilo věc. Poprvé podání žádosti o poskytnutí podpory v rámci národního programu životní prostředí z výzvy číslo 7/2021 Státního fondu životního prostředí ČR. Prioritní oblast 1 voda, oblast 1, 3 čistota povrchových i podzemních vod. Podporované aktivity na 3B, domovní čistíny odpadních vod na investiční akci domovní čistíny odpadních vod katastrálním území v Hranoch pod Ralskem. Za druhé, změnu rozpočtu číslo 13, snížení běžných výdajů o 1,5 milionů Kč a navýšení kapitálu výdajů o 1,5 milionů Kč na akci domovní čistíny odpadních vod katastrálním území v Hranoch pod Ralskem, to je druhé zprávy a přílohy číslo 1. K tomu já jsem vám všechno říkal, jenom ty peníze se berou z ušetřených peněz za úroky z toho, co jsme zrušili v podstatě, to je těch 50 milionů zdebování důvů, co jsme zaplatili dřív, takže z toho se bere ušetření peníze z toho 1,5 milionu. Jinak jsem vám v podstatě všechno řekl, jestli máte nějaký ještě dotaz této věci, nemáte. Občané, jestli mají nějaký dotaz této věci, nemají nějaká prosím hlasování. Děkuju, usnesení bylo schváleno. A nyní diskuze. Musím se omluvit panu Vaječkovi, ale roboty asi až vědou. To je asi moje chyba. To ještě můžeme přihodit, Petře. To nejde. To už nejde. Takže zase mají ještě nějaký dotaz, kromě pana Marečka, tomu jsem odpověděl dopředu. Paní Hrozová. Já jsem se jenom chtěla zeptat. Ale každý tam takový zeptat. Jo. Já se omlouvám, tak nechám na paní Hrozová. Já jsem se jenom chtěla zeptat, jaký byl důvod jenom stažení toho bodu 11 z toho svazu, vystoupení ze svazu mizdávací. Úplně nezávisle na našem zrušení z bodu.
mi volala paní Wolfová a ze svazu města a obcí mi volali, kdy v podstatě se ptali, jestli chce město Mimoň být v radě týhletý celý organizace, kdy v této radě můžeme v podstatě navrhovat změny, připomínky k zákonu, můžeme navrhovat zákonné změny. Že by se měli v podstatě legislativní možnost změnit některé věci. Proto jsem Netovi navrhl, já jsem s tím jako dobře souhlasil s tím, že počkáme, jestli zastupitelé to budou chtít zrušit nebo nebudou. Můj osobní názor je, že pokud je tam možnost zasáhnout do legislativní práce vlády v podstatě nebo těch ministerstev, které budou navrhovat nějaké zákony, které se nás pak dotýkají, nebo můžeme podpořit změnu nějakých nuancích těch zákonů, které se nás týkají, protože po 4 letech vidím některých věcech, které si myslím, že jsou úplně divné, třeba v Zámeckém parku, když mu jenom, že budeme stavět nějaké lávky, tak se tam střetávají úplně 3 různý zákony. To je zákon o povodní v podstatě, nebo o ochraně tam nějaký povodňové, potom o kulturních památkách a potom se tam ještě střetává zájem ohledně nějaké invalidity, když chcete stavět ty, ale je to kulturní památka. Tam prostě nedokážete stavět moderní prvky, jako by v nějaké kulturní památce. Zároveň vám zakážou tam stavět chodníky, protože je povodeň aktivní tam, ale přitom je to kulturní památka, kterou máte opečovávat a oni vám zakazují vysázení stromů, takže jako takovéhle věci můžeme řešit tam a oni mají zákonné povinnost vlády v podstatě přizvat ten svaz města obcí, to je zakotvený v nějakém zákoně, takže máme možnost legislativních změn. Uvidíme, jak to tam bude, já tam pojedu 18. května, když tak nás tam, jakoby, mě tam zvolí jakoby, za starostu, za tu, do té rady toho svazu města obcí a můžeme tam dávat tyhle ty připomínky, různé věci. A myslím si, že to může být prospěšný, ale taky nemusí to být. Pan Kajzer? Já jenom ještě ty otázce. Jsem rád, že vedení to přehodnotilo, protože si pamatuju, že svaz města obcí prakticky byl takový tahoun, když se bojovalo za podostrání ručení daní, takže tím, že tam bylo přihlášených jako členských z těch účastníků jako města obcí, opravdu to mělo velkou váhu a myslím si, že minimálně třetinová taková záležitost to, že tomu pomohli, bylo právě ten tlak toho svazu města obce, takže si myslím opravdu, že je velice dobře, že tam dostanete a pokud se zapojíte přímo do činnosti, jako do té rady, tak to určitě bude mít přínos jako nejenom pro město, ale i pro ostatní města, protože opravdu se tam dají řešit některé věci. A teď ještě k něčemu, co jsem to, jste nám pane starosto slíbil v lednu, že nám přesně představíte nový projekt koupaliště. My teďka řešíme, jsou vysoutěžili, ale ta cena se nelíbila, protože byla extrémně vysoká. Podle mě firmy tam, no to je jedno, asi myslím, že se všichni přijazovali a chtěli. Nyní teda řešíme ty ceny a pokud neklesnou, tak musíme řešit dál to koupaliště, takže ten projekt teďka, dokud nebudeme mít jakoby reální ceny, tak vám představovat něco, co nemá reálně význam teďka, jako je zbytečné. Já si myslím, že my bychom měli vědět do 2 týdnů bychom měli vědět, jak to bude, do 2 do 3 týdnů, já nevím, je zastupitelstvo v 5 dnů. Už bychom měli vědět, jestli s těma penězma klasika mají, anebo tam zůstávají. A když se tam zůstanou na těch penězích, tak musíme přepracovat celý systém toho koupaliště nějak jinak, nebo musíme zhodnotit, jak to postavit za normální cenu. Ještě jestli můžu mít jeden dotaz, týká se toho domu na rozhraní Svědmořické ulice a Hvězdovské ulice. Jste říkal, že to dáte nějak na program jednání, ale já si pamatuju, že když jsem vás interpretoval v minulým volebním období, tak jsem říkal, že máte podanou žádost na demoliční výbor, výměr a že tomu jako už nic nebrání, jako tak jako, jak to bude vypadat? Já si myslím, že demoliční výměr byl podaný na tu pilu, to byl dávný, tam máme demoční výměr. Tady jsme měli jednání na jedné komisi tady s paní Krouzovou, s panem Kropickým ještě, panem Beranem, rada o tom jednala, ty doporučení to zbořit, si pamatuju. Nyní mě zase tam na panu, a nechám mluvit pana Tadíka. Pan Tadík byl někde s panem Černoškem na nějaký ještě v podstatě školení a ty tam něco doporučili. Bude se to muset rozlouzkou úplně natvrdo. Pan Tadík k tomu dá nějaký záměr, co rozhodla, co doporučili
na ministerstvech, ono totiž na to je jako fakt dotace 100%, já nevím, jako jestli to chceme dělat nebo ne, to, ale rozhodne to prostě zastupitelstvo na to, do tady dostanete podklady všichni v květnu s tím, že... Co? Varianta A, varianta B. Bude to v podstatě jenom varianta A, varianta B, tam jiná nebude, bude jedna zbůra totálně, pokud si to tady odsouhlasíme, aby úředníci, jakoby, protože úředníci chtějí některý ten dům zachránit, což asi jakoby, architekti si myslí, že má nějaký význam. Je možnost to udělat, jak se to jmenuje, děti takové dětskou skupinu, tam dostanete až 100% na opravu toho té budovy kompletně celý, a nebo pak zbývá to zbořit, zbořené to za půl milionu více jako stát nebude. Takže pan tady připraví to do příštího zastupitelstva, kde prostě rozhodnete na tebe jako zastupitelstvo, jestli ano nebo ne. Bude tam doporučení rady, bude tam doporučení finančního výboru, kontrolního výboru, a chtěl bych tam bylo kontrolní výbor vlastně nějaké doporučení, jestli ano nebo ne. A bude tam jít varianty, co to obnáší, co to obnáší, bude to vyřešení. Když se něco dělá, tam něco s dětma na tyhle ty špičce, která je tak frekventovaná. Je to prostě nesmyslný, že to by akorát vyrábilo problémy nejenom pro říče, pastace a vůbec pro ty děti. Takže myslím si, že v první řadě, pokud by se to zbouralo, tak se to třeba může udělat, já nevím, dvě, tři místa parkovací, tady tam současně době chybějí. Jako, protože nic jiného se tam dělat nedá, protože tam je velký energetický zero, který je všechny myšlení založit. Pane Kajzera, bude to tady pětnu a rozhodne prostě zastupitelstvo na červo. Můžu, jenom. Ano, já jsem se chtěl zeptat, pan Kajzer už se teda ptá na to koupaliště, a jestli tomu dobře teda rozumím, tak vím, že teda byla soutěž a vy jste ty firmy, které teda dali nějaké částky na hodnocení podle tvého vyjádření, tak vy jste vyzvali, aby přehodnotili nabídku, to je jako vůbec možný, jo? Takhle, oni v podstatě, ta nejlevnější, my můžeme s nima jednat, podle mě to možný je, protože my se musíme chovat jako řádní hospodáři. Oni tam mají nějaké ceny, podle něj můžou klesnout s těma cenama níž, když neklesnou, nebo když se dostanou nějakou akceptovatelnou částku, tak jako nemá vůbec cenu jako nic řešit. Takhle jako, že řekneme, no dobrý, ne, schodíme to za stolo, to se mi jako zase jako taky nelíbí. Já vím, že tam my můžeme ušetřit minimálně na celý ty částce 30 milionů, to můžeme ušetřit, nebo 25, to je na té hodině a na tohleto, co máme my. Pak tam jsou nějaké věci, kdy ty firmy, my máme jako by rozpočet podle URZu. A ty firmy navýšily o 20% ještě proti URZu, který URZ byl v lednu. Tak jste na to jako upozornili? No, a teď, nebo ta jedna firma, ta druhá asi, ta byla dražší, že o hodně ještě víc, takže tam je to vyřešený. A jednáme s tou, co je nejlevnější a uvidíme, jak to dopadne tohle. My teďka víme ceny, víme, jako, jak to všechno je. A já si myslím, že buď klesnou, nebo neklesnou. Hmm. Další dotaz? Zastupitelé nemají občané, jestli mě nějaký dotaz nemají, tak já ukončím dnešní zastupitelstvo. No, co? Ne, to jsem to řekl. Ne, to na ten prošel. Jo, a to je všechno. Ukončím dnešní zastupitelstvo. Děkuji. Děkujeme. Taky díky.